7 ráno. No, aspoň myslím. No, 20. To je jak podzemí ráno. A mě čeká Silvestr glow up. Jej. Máš tohle světlo. Tam je křeča. Ahoj, Bobe. Jsi tam? Co s tím děláš? Jo, už bych ho pomalu měla to vyčistit. A narodil se 6. listopadu, takže dneska má vlastně jakoby měsíc a půl. Ahoj, vyslezeš ven? Uklízet, to musím. Poslednou si uklízím vždycky. Tam to jakoby není tak hrozný, ale taky by to chtělo uklidit. Ale první uděláme toto. Samozřejmě to budu dělat jako během dne, že jo? To v pohodě. Co to je, kámo? Toho se mám dneska zbavovat. To nechci. Okay, to byl pokus. I didn't record the first one. Jasně, že jsem zapomněla natočit na první. To je krása. Byla to zrovna, nevadí, jdeme se podívat, co tam máme dál. Takové to natáčet nebudu. Jo. Nebo jako budu natáčet video, ale nebudu natáčet ten workout, protože toho vypadá mi naprostý debil. Workout done. Jsem po sprše. Je 7:27. Dám si teď tuhle sandu a tuhle sandu. Takže to prostě už potřebuji. Jsem s tímhle, což je vlastně na černé tačky. A ne, není to placení. Teď je čas pro tyhle krásky. Hotovo. Už je to dole. Jdeme dělat zbytek. Jo. Jsem už i po snídaní, mám umytý zuby všechno. Takže jdeme dělat zbytek. Můžem. Jdeme si dát krém. A ten používám teda od Jai, protože mají kvalitní produkty. Nebo dochází. Už mi dochází, už skoro nic není, to možná, ale nevidíte. Já rožnu lampičku. Už tam prostě skoro nic není. Takže začnu korektorem Camouflage Essence. To je základ, ten dělám vždycky stejný. Jinak dneska vlastně ještě k tomu jako uklízení, tak budu i si umývat štětce a houbičky na make-up. Protože by se to prostě mělo 1-2krát za týden, spíš 2krát teda je lepší. A já jsem naposled umývala měsíc zpátky, teda cože? Anyways, jakoby základ máme na to. Víc toho základu nedělám nikdy. Já budu používat fixační spray, který mám taky od Essence, ale nejde to vidět, protože jsem sloupala tu nálepku. Jdeme použít tvářenku, to používám teda pudrovou. Tekuta.
Bomba. Tady trochu krása. Hned to vypadá líp. Když to teda na té kameře nejde moc vidět. Skoro vůbec upřímně. Ale nevadí. Takže taká. Nově používám úkolník Win Essence od Senulchu. Je doma. Miluju to. Takže má to takový štěteček. Jo, a jsem s tím extrémně spokojená. OK. Jdeme to rozpustit. Oh. Okay. Tak jako není to, v co jsem doufala. To netužidla. Nevadí, no. Prostě to rozčešám. To nevypadá tak špatně. Uklidím stůl. Pak udělám něco. A vidím to tak, že prostě uklidím, pak si něco přečtu. Pak zase uklidím. Prostě málo přečtu. Udělám prach. A potom asi půjdu už na oběd. Kam tady ten náhrdelník? Úplně ho miluju. Našla jsem ho v sekáči. Ano, v sekáči. Ještě tam byl jeden, takový pěkný. Ale ten jsem si říkala, že ho nemám s čím spávat.
Napadlo mě, že budu háčkovat něco. Nevím co, takže tak. Vycházíme ven. Tak není to tak špatně. To jsem se upřímně bála, že to bude chladněji. Ale to je fakt dobře, to je jak na jaře. Takhle vypadá ta země. Jej! To miluju. Jsem na náměstí. Za chvilku budu od babičky. Koukejte na ty stromky všechny. Ty jsou prostě nádherný. Všechno oblečení, co potřebuji vytřídit je venku a no, je toho hodně. Tam mám všechny prostě spodní díly, jakože leginy, a nějaký prostě rifle, kalhoty a sukně. Taky menší, ty jsem vlastně chtěla dát sem. Tu mám šaty a sukně, mikiny, košile a takový ty saka. Tam mám halenky a tam mám všechny topy. Strašně moc. Okay. Budu začít asi takže tohle budu dělat teďka. Tohle je asi důvod, není toho nejmíň, ale je toho málo, takže tím určitě začnu.
Mám samý bílej. A ten nosím hodně, takže si nechávám. Má koupit musu zupa? Říká co? Já mám méně teď třetin. Jako... Nevím, jak jsem to všechno vyházela. Ale moje skříň vypadá o dost líp. Jsou skoro 3 hodiny. Já furt nemám vytřízenou tu možná hromádku. To budu asi dělat za chvilku, protože teď se mi to asi dělat nechce. Je další, jo. Teď je tak. Mám puštěnou Emily. Jo. A hačkuju si topík. Myslím, takhle. Pak tomu dělám do toho stranu. Chápem se prostě. VC Division. Ale mám pocit, že toto mi na obě strany stačit nebude, takže pak si zajdu třeba v pátek do Teddyho a pokoupím si něco v Teddym, tak prostě vidím. Právě teď je, nevím kolik hodin, určitě moc. Ježíš, už je start na 4. No, háčkovaný. Ještě toho chci háčkovat hodně. Chci to naháčkovat tak půlku aspoň dneska. S tím, že to chci mít takový topík, přes topík. Ať to nejde tolik vidět. Tak budu číst a pak potřebuju ještě cvičit. A je toho hodně. A mně se to co nech... Dala jsem si ty věci do pytle. Mi na to takovej pytel. Rodiče se vrátili tak před hodinou možná. A já jsem teda jako ty věci nenatáčela, jo. A já už to mám zase binec. Na telefonu mám 51%. Ano, natáčím to na telefonu, protože nemám kameru, nemám na čem jiném natáčet. Ale přemýšlela jsem, jestli koupím kameru, až budu mít na to peníze. Teoreticky mám teďka už, ale za peníze jsou obchody zavřený. A za druhý se mi tam vůbec nechce, protože nevím, jak ty kamery fungují a musela bych se s tím akorát učit. To znamená, že by třeba 2 měsíce zase nevyšlo video, které stejně teďka ty 2 měsíce nevyšlo. A měla jsem roztačený minimálně 2. Vidím to tady, že zítra půjdu na nějaký dlouhý prostě, na nějakou dlouhou procházku dopoledne. Ještě budu dneska cvičit a pak půjdu do sprchy a ve sprše budu používat masku na vlasy dneska, protože tahle krása prostě potřebuje oživit. Než půjdu na stříhání, protože už chci další dobu se jít nechat ostříhat a nabarvit. A zatím jsem tam nebyla, protože prostě se mi nechce. Prostě tam jeden den zajdu po novém roce. Vím, že do školy už chci jít obarvená. To chci určitě stihnout. Už je to tady.
Máme 10 minut po půlnoci a ohňostroje hoří a já si jdu jeden pro vás natočit. A toliko k letošním ohňostrojům. Byl to velice zajímavý rok, nebudu lhát, ale nebyl špatný. Jo. Mně upřímně ten rok za stolik nevadil. Vám všem přeju všechno nejlepší a mějte se hezky. Pa, pa.